Čau lidi, mé jméno je Vinky a já vás vítám u prvního dílu ze hry ABB Reloaded a chtěl bych vám nejdříve seznámit s informacemi. Určitě jste viděli jedno video ode mě na kanále, co jsem vlastně měl z Vovka. Kanál se jmenoval Vinky.cz, to se teď ruší, kanál jsem přejmenoval na Vinky a Detox, poněvadž se mnou bude hrát ještě kámoš a na tady tom kanále najdete pouze hru ABB Reloaded. Je to i z důvodu toho vlastně, že na bývalém kanále jsme měli nějakých 50 dratů, kolem 3000 shlédnutí a to nám nahnali jenom videa z ABB Reloaded. Ne, že jsme se báli, ale tato hra nás baví nejvíc, tak budeme dělat videa právě jenom z ní. Ještě bych rád upozornil, že ty, co sledovali kanál AllGameCech, tak můžou jít sem, poněvadž jsme to ty samý lidi, akorát jsme ztratili jméno a heslo od toho kanálu a proto vlastně už to nenatáčíme a řekli jsme si, že bychom to rádi obnovili. Bylo to video, poslední video na tom kanále je natočený z roku 2013 v říjnu, takže my jsme se teď nová škola střední, znáte to, přechod, bylo to náročný docela pro nás, takže jsme si řekli, že začneme od znova. Hra nás velmi baví, takže vlastně jsme si řekli, že prostě nemáme co ztratit, budeme natáčet, baví nás to, tím to hasne. Já bych si pro začátek tady dal rovnou jednu krátkou misi, aby to video nemělo jenom nějaký 3 minuty. A vlastně, takže k těm informacím tahle, příští epizodě nebo dílu, jak chcete, bude už Detox. A vlastně budeme už hrát spolu kompletně. No tak takhle krátkou misi zase ne. Nebo uvidíme, jak se to vyvine. A vlastně doufám, že se vám tady ty videa budou líbit. Jo, super začátek. Ale opravdu, jsme to ty samý lidi, takže nebojte se, že bychom vás nějak chtěli podvést, nebo to přeživit se na Slávě. 50 odběratelů je hodně málo, takže to si budeme povídat. Ale prostě řekli jsme si, že bychom to rádi obnovili, takže jsme začali znova natáčet. Nebo chcem znova natáčet, já jsem to tady teď chtěl uvést to video na pravou míru. A doufám, že se na mě Detox nenaštve, když vlastně takhle natočím to video první bez něj. Nicméně doufám teda, že si budete videa užívat tak jako my při natáčení, protože nás to velmi baví, zvlášť ABB Reloaded. Kdo tuhle hru nezná, tak je to free to play hra, je na Steamu, je zadarmo teda, jak jsem říkal teďkon. Můžete si ji klidně zahrát s náma. Máme rankill. To se mi nepovedlo. Ale zabili jsme. To jsem ani nechtěl takhle zabít, ale dobrý, pokračujeme. Musíme počkat na hosta. Vlastně jsme museli, teďkon počkáme na to VIPčko, který vlastně musíme zabít. My máme na to 21 životů a on má už 5, počítám, že už ho několikrát asi zabili i. Já půjdu takhle pěšky a zkusím ho snipnout, ale to se mi asi nepovede. Jde pěšky a mohl bych ho zkusit snipnout, ale ne, on nevyjde. On tam je, zalezlej. Ach jo. Zkusím skočit dolů. Další kill máme. Tady do nás šijou. Dívím se, že mě nesejmul, aha, on nás střílel ze zdola.
sejmuli nás nakonec granátem. A máme 3 killy, 1 asistenci, jo, mrtí, jak jsou na tom ostatní. Dobrý. Tady to bude video opravdu krátké, takže tady po té misi se hnedka s váma rozloučím. A budete se moc těšit na ty další videa, no. Budou vycházet poměrně často, protože teď máme o prázdnině přece jenom hodně velký čas, takže se nemusíte bát, že bychom to nějak odloučili. A přes školu, jelikož já jsem na intru vlastně, teď jsem mu ho trošku vyžral, za to se mu omluvím. To jsem nechtěl, ale vlastně, že jsem na intro, tak to musíme udělat nějak prostě, aby to vyhovovalo obou, no. Aby jsme na to měli čas. Já myslím, že to asi budeme dělat tak, že bychom přes víkend vždycky natočili pár dílů a pak bych je postupně vydával, jestli by vám to nevadilo. Jeden dole. Je tam granát. Omlouvám se, že nemluvím, ale chci se soustředit. Teď jsem nestihl zaběhnout za ruch, seknul jsem se tam, takže na to byli. Trošku se tady napiju. Nevím, jestli bych daleko, jestli se nám daří, to nevím, to nemůžu posoudit, ale určitě to není nejhorší výkon, co jsem předvedl v APBčku. APBčku hraju už 4-5 let. 4 roky. Ne jakože v kuse, ale hodně rád se k němu vracím, protože to je fakt hra, která mě baví, kterou mám rád. Takže vlastně tak, no. Top. Prdele. Asi prdele. Nejsem, protože oni jsou debilní. Jsem ho to někde viděl. Tak jo. Sakra. Se nepovedlo. A teď nás vlastně dorazil, ale nevadí. Má jsem jí měl, škoda no, ale nebude nás to nic trápit. Vlastně se chci kouknout ještě kolik máme na to, teď ho zabili. Teď zabili to VIPčko, takže super. My máme 6 životů a oni mají 3 životy, OK. Takže se musíme snažit. Teď nesmíme zbytečně umírat. Škoda. Jen tak jsem to zkusil. A jedem za VIPčkem. Nikdo u něj ještě není, se mi zdá. Ty svině. Ale tamhle. Už ji vidím, když ho... Dobrý, máme ho. Máme hlavně to VIPčko, teď nesmí se tam zbytečně dělat blbosti a neumírat, poněvadž máme jenom 5 životů už a to VIPčko má ještě 2, což není ani málo, ani hodně, ale radši to mít pojištěný, víte jak. Vlastně teď se tady
pokusím něco. Tady by mohl jít naproti, ale tady po nás někdo šije. No jo. Dobrý. A, to je nebezpečný. Tak, toho máme. Teď ještě na jídelníčku tamhle ten. Ne. Tak to jsem nečekal tohleto. Vypadáme, že tady tu misi prohrám. Má furt 2 životy, my můžeme mít tak 1. Možná 2. Nic víc. Takže to nevypadá asi, že bychom vyhráli. No, říkám, máme 2 životy. Ještě se můžeme o něco pokusit, ale myslím, že to... Teď jsou 3 u něj, takže čekám, že by ho mohli dát. Ale to se nestane asi. No, pozabíjeli ty ostatní a teď by mohli eventuálně dodělat toho posledního. Ne? No, dobrý, děkuju. Tak a teď zkusím ho sejmout. To nejde jako... Něco mě nevšimne. Má poslední život. Což není dobrý. Aha. Vůbec jsem si nevšiml, kam jsem... No. My si jsme prohráli. Takže mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. A vám nezbývá nic jiného, než se těšit na další díl. Vlastně z toho. Z APB Reloaded. Takže jo, já vám děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odebírejte náš kanál, komentujte, co byste chtěli, to rady nám můžete dávat, všechno berem. A já se teda s vámi loučím a u příštího videa se zase uvidíme. Čau.